Kabinet informační studia knihovnictví je pracoviště Francouzské fakulty Masarykovy univerzity, které garantuje studijní program informační studia knihovnictví v bakalářské a v navazující magisterské formě. Pokud bych měl vybrat tři věci, ve kterých si myslím, že jsme dobří, tak je to, že umožňujeme individuální a individualizovaný přístup ke studiu, že máme aktivní komunitu studentů a že možnosti uplatnění po našich programech jsou velmi široké a zajímavé. KISK jako celek má asi 300 studentů, což znamená, že jsme rozumně velcí na to, abychom mohli dělat nějaké zajímavé projekty a mít dobrou výuku a mít takovou výuku, která se přizpůsobuje těm konkrétním studentům a zároveň je natolik malý, že jsme schopni pracovat s každým studentem jako s jednotlivcem. Aby se z něj na konci bakalářského, potažmo magisterského studia nestal sádrový trpaslík dle našich představ, ale aby se mohl stát skutečně tím, kým se stát chce. Na KISKu se od sebe učíme navzájem, nejen během klasické výuky, ale třeba během letních škol, výjezdů, konferencí, praxí a stáží. Snažíme se, aby sem chodili experti z praxe, třeba vyučovat nebo právě vést různé workshopy. A taky, aby se studenti velice brzy do té praxe dostali, aby se mohli vyzkoušet, co to znamená pracovat jako informační pracovník nebo UX designer a taky, aby poznali své budoucí pracovní kolegy. Pokud studujete KISK, tak můžete uvažovat o široké škále uplatnění. Naši absolventi pracují jako UXáci, designéři vzdělávacích aktivit, knihovníci, učitelé a nebo tvůrci online kurzu. Ta šířka uplatnění souvisí pochopitelně s oborem, který je aktuálně hodně v kurzu, ale také se způsobem výuky a s tím, jak studenty vedeme. Studentům pomáháme prostřednictvím zapojení digitálního portfolia do výuky, což je vlastně blog o jejich vlastním učení. Díky tomu můžou lépe přicházet na to, co je baví, ale také si díky tomu můžou velmi dobře prezentovat u potenciálních zaměstnavatelů. A začíná to třeba samotnou Masarykovou univerzitou, pokračuje to třeba Národním ústavem pro kybernetickou bezpečnost nebo v dalších institucích, jako jsou nějaké inovativní knihovny, školy, ale i nějaké korporáty, jako je třeba NetSuite nebo Kiwi. Já teď pracuji jako výpomoc při vývoji webu pro naši rodinnou firmu a dostala jsem se k tomu tak, že jsem na KISKu absolvovala dva kurzy, jeden se jmenoval Transformace dat a druhý Nástroj a možnosti internetu. V těchto kurzech jsem se naučila základy programování a díky tomu můžu dělat to, co teď dělám, můžu se setkávat s velice zajímavými osobnostmi a vlastně díky tomu i dělám. V rámci terénního projektu spolupracuji na vytváření webu, nebo respektive redesignu webové aplikace pro jednu brněnskou firmu, která zajišťuje online sledování televize. Vlastně k UX designu vůbec jsem se dostal hlavně díky KISKu, který pořádal jeden přednáškový den ohledně designu a z té doby vlastně UXem žiju, zajímám se o to a jsem nadšený z toho hrozně. Já teď pracuji na Národním úřadě pro kybernetickou informační bezpečnost. Jsem tam na odboru vzdělávání výzkumu a projektu a mám pozici designéra vzdělávacích a osvětových aktivit, takže se snažím přicházet s takovými programy a kurzy, které jsou inovativní, inspirativní, zábavné a které učí různé skupiny uživatelů bezpečně pracovat s internetem, využívat ho tak, aby jim nehrozila žádná nebezpečí. A to jsem se právě dobře naučil v Petechové větvi na KISKu, která nás naučila přemýšlet takovým způsobem, aby vzdělávání bylo k něčemu, aby to nebyla nuda a aby jsme spoustě lidem mohli pomoct v tom, ať už se najít nebo jim něco nového vysvětlit, naučit je to a tak podobně. A líbilo se mi, že jsme měli spoustu aplikačních předmětů, kde jsme si mohli vyzkoušet věci i v terénu, v nějakých terénních projektech a že jsem mohl získat sociální kapitál. To všechno jsem si potom spolu s diplomem odnesl a těžím z toho v podstatě doteď.